Evropo, dobrý den, to byl název koncertu, který u příležitosti našeho vstupu do Evropské unie uspořádala společně města Bernau a Tachov v neděli 2. května v jízdárně ve Svěcích. Podobnou akci Tachov ještě nezažil. Před řádově 700 českých i německých diváků se vystřídalo přes 300 účinkujících. V předních řadách usedli starosta Bernau Petr Hampl a jeho tachovský protějšek Ladislav Macák. Oběma jim po úvodní slavnostní fanfáře tachovských trubačů patřilo zahajovací slovo. Víš, k čemu je uspořádaný dnešní koncert? Dnešní koncert je uspořádaný k tomu, že vlastně jsme včera vstoupili do Evropské unie a je to vlastně taková oslava, že jsme konečně v Evropě. A co to je ta Evropská unie? To jsou vlastně spojené evropské státy, aby zajistili lepší život pro všechny. V prostorách jízdárny se zkoušelo už od dopoledne, aby při odpoledním slavnostním koncertu všechno klaplo. Už dlouho před zahájením sem začaly proudit davy lidí. Před jízdárnou bylo připraveno občerstvení a návštěvníci mohli ochutnat jak českou klobásu, tak německý bratwurst. Koncert byl zahájen v 15 hodin a uváděl ho v obou jazycích Robert Dvořák. Soubor střídal soubor a všichni sklidili obrovské ovace. Vystoupil tachovský dětský sbor i komorní sbor, dechový orchestr mladých Tachov a mažoretky či zámečtí dudáci. Z Bernau pak přijela městská kapela, dva pěvecké sbory a Styršenreutu folklorní skupina. Amatérští herci z Tachova a Bernau zahráli ukázku z divadelního představení Pohár vína pro mistra Jana. Do velké vázy uprostřed pódia dal každý ze souborů po svém vystoupení rudou růži. Tu následujícího dne, tedy v pondělí 3. května, položili představitelé obou měst k památníku americké armády. Na závěr zaspívali všichni účinkující českou a německou hymnu. Vyvrcholením pak byla společně zaspívaná část Beethovenovy 9. symfonie Oda na radost, která je považována za evropskou hymnu. Jejíž závěrečná slova zní: její kouzlo spojí znovu, co rozdělil přísný čas, stávají se z lidí bratři, kde radosti hřímá hlas. Koncert měl obrovský úspěch. Ředitelky městského kulturního střediska Tachov jsme se zeptali, jak těžké ho bylo zorganizovat. Bylo to velmi těžké, protože pracovat s 300 účinkujícími je i pro nás novinka. Prakticky tady v jízdárně nikdy tolik účinkujících neúčinkovala. No a de facto vlastně v Tachově také ne, protože jízdárna je mimořádně veliká a tady si to prostě dovolit můžeme. Scénář celé té akce se připravoval víc jak 2 měsíce. Musím říct, že i to, že vlastně celá příprava musela být hned od prvopočátku dvojazyčná, také nebylo úplně jednoduché. Ale dneska, tak jak jsem teď viděla tu první půlku, tak jsem zatím docela spokojená. A je spokojenost i s návštěvností? No to je spokojenost nadmíru, protože tady je prostě úplně plno, dá se říct přímo narváno, a my jsme postavili 500 židlí a všechna tato místa jsou plně zaplněná a tak, jak jsem se rozhlédla, tak je tu spousta návštěvníků, kteří už nemají místa k sezení. Já návštěvnost odhaduju kolem 700 lidí. Pořadatelé zvládli svou roli na jedničku. Kritika bude ale směřovat k divákům. Jízdárna se proměnila sice v improvizovaný, ale nicméně jedinečný koncertní sál. Na koncerty ale skutečně nepatří psy, které si někteří návštěvníci přivedli sebou. Nepatří sem ani pivo či jiné občerstvení, které posluchači konzumovali v průběhu koncertu.